Krásné ráno, dnes si chci dát pár tipů, jak bojovat s hladem. V první řadě je třeba dbát na pitný režim. Tady vidíš, kolik by si zhruba měla vypít na svoji váhu, pokud si to vynásobíš. V druhé řadě, pokud máš nastavený nějaký příjem, je potřeba dbát na dostatečný příjem bílkovin, protože nás se sytí a podporují spalování a zároveň tvorbu nové svalové tkáně. Bílkoviny získáš nejenom z masa, ale i z mléčných výrobků a z luštěnin. Dále je třeba dbát na dostatečný příjem zdravých tuků, takže nějaké ořechy, oleje, avokádo, různá ořechová másla. Nezapomeň také na vlákninu, která je podstatná pro tvé zdraví střev a zároveň nás také sytí a pomáhá našemu spalování. Dbej na dostatek ovoce a zeleniny. Zároveň se neboj si dát občas něco mimo svůj režim, ať je to čokoláda nebo nějaký dortík. Je občas důležitý ty svoje chutě sklidnit a udělat si radost. Nezapomínej ani na